Páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji uctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Četl jsem takovou zajímavou studii, kterou udělala Londýnská univerzita UCL o mobilním telefonu, co to vlastně je. A je to podle mě zajímavý, protože oni se zaobírali tím, že vlastně globalizace přinesla ztrátu vzdálenosti. Dneska není takový problém cestovat po planetě, dokonce i cenově to je dostupný, pokud teda zrovna není epidemie, ale po té ztrátě vzdálenosti, že mobil je něco, co přineslo ztrátu blízkosti. A poměrně obsáhle se zaobírají tím, jak si fyzický blízkosti. Co to vlastně je, co ty lidi s tím dělají, co to nahrazuje a tak dále. A první jejich teze je, že se nemá říkat závislost na mobilu, protože to není jako závislost na drogách, ale nadměrné používání mobilu a tak dále a tak dále. Ale po delším studiu zjistili, že lidi tam něco hledají, někoho sledují, na něco se ptají a že starší lidi nadávají, že ty mladší jsou na tom pořád a že to je už úplný odcizení, ale pak, když můžou vidět vnoučata, tak jsou rádi, když se s nima můžou spojit na dálku, jako teď v epidemii, tak jsou ještě radši. Takže vlastně to má ohromný pozitivní využití i pro tu starší generaci. Ale na druhou stranu je to první zařízení podle té studie, který vlastně obsadilo váš dům, i když jste doma. A k tomu taky nakonec ta studie dospěla k závěru, že v dnešní době se z toho stává vlastně náš domov. My tam máme ty známí, my tam vidíme ty příbuzní, my tam vidíme ty vnoučata, my se tam ptáme, my tam komunikujeme, což vede k tomu, že i s člověkem, s kterým jsme ve fyzické blízkosti, se cítíme sociálně, profesionálně, emočně izolovaní. Čili jsme jako šneci. Ty si nosí domov na zádech, my si ho nosíme v kapse.